Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního pánského speciálu Prodřena. Dnešním dílem vás budu provázet já, Václav Bobr, a pohostí nás mladý student Jakub Daněk. Tak pojďme se podívat do jeho kuchyně a uvidíme, čím nás dneska pohostí. Už známe další soutěžící, je to Filip Růžička, Václav Kolář a Matěj Moutelík. Tak, už jsme tady. Dobrý den, pojďte dál. Dobrý den. Nezlobejte se, jako doma, jako doma. Tak tohle je mé království. Zde je můj odpočívací pokoj, neboli obývák, slušně špatně řečeno. Tady obývka spím, večeřím, obědvám. Tam daleko je moje koupelna. A teďka si jdem na vaření. Dneska budu vařit přídla. A teď se půjdeme podívat, co naše kuchařka ukuchtila. Začneme moukou. Hrubá mouka, protože hrubá mouka je prostě hrubá. Neplýtváme, protože mouka je levná. Nevím, jak rozvojí země. Přidáme vodu. Však tenhle recept se jmenuje babičina Marková pochoutka. A teď přidáme ingredience, třeba začneme ovocem, který nevím, jak otevřu. Asi si na to použiju nějaký otvírák. Takže. Tak. Další. Použijeme marmeládu. Protože marmeláda je fakt super. Tenhle recept dělám poprvé, a snad to vyjde dobře. Babička mi to říkala na smrtelné posteli, když umírala. Nebo... Babičko. No co to tam ten Jakub dělá? To bylo opravdu zajímavé. Jeho nebohá babička, co to vlastně kuchtila? Podívejte se na to zblízka. Vezmeme čerstvá jablíčka, ohrysky pryč. Čerstvá jablíčka ze sadu od mého strýdy z zahrady. Strýdy je 24 let. Je to složitý, no. Se divím, že mi teda svěřili do ruk nůž. Pomíno, jak zkušeno si, jsem si uřízl kus prstu. Pokud, že jsem dal zloupání brambor na skautské výpravě. Tady bylo příjemné. Teď se pro malé děti přidáme čokoládku. Ale to první si s ním já. Teďka. Brambora, strašně. A začneme struhat. Si vyměníme struhadlo. Já myslím, že akorát, když je pak doděláme. No, hodíme si ji. V pohodě, nepitváme. Ještě by tam přidal trochu vody. Aby to bylo správně tekuté. A každé těsto musí být vajíčko. A skořápky. Já bych se něče upřel. Tak pokračujeme ke mrkev. Rozkrojíme zbytky.
případně zamícháme. Přidáme mlíko. Patrně. Jste neviděli? Ocet. To bude dobrý. Už slyším, jak se hosti těší. Přidáme tady tohle, což popravdě nevím, jestli je to čočka nebo něco jiného. Než se to říkat úplně na hlas. Je to čočka, tady kamera říká, že jo? Ani. Žijeme jenom jednoho. A na podmásí už ne, to už kašleme. Tam to už je dost. Pomeranč taky kašleme. Dáme pomeranč. Se těším. Ach jo. Přijáme Medium, to je nový výrobek. To jsem nečekal, dám tu chemickou reakci. Přidáme hořčici, protože v každém správným jídle má být hořčice. V každém fast foodu vždycky je hořčice. A ketchup samozřejmě. Třeba trošku hořčice, no. Ketchup samozřejmě. Všude ketchup. Když nemáte na páry, kupte si ketchup. Mi říká babička. Tak, já myslím, že je hotovo. Ještě to možná trochu zamícháme. Tak jestli tohle bude k jídlu, tak to bych se vážně divil. Tohle mu teda moc bodů nepřinese. Snad se hlavní chod s polívkou vyvedou lépe. Teďka to dáme na 30 minut povařit do trouby. Aby to bylo krásné, aby to nakynulo. Aby se to zmohutnilo a vyšla ta správná chuť té hořčice a kečupu. To mám dostalo, ale já se nedám. Zapneme tady na 150 stupňů. Ale i zvrchu, a i tady z letadle mají. A já si myslím, že 30 minut počkáme. Počkáme 15 minut. A tady vidíme Jakuba, jak odhodlaně čeká, až se jeho výtvor dopeče. Zatím ještě žádný host nepřišel, ale nadšeně očekáváme další hosty. Ještě nás čeká Filip, Václav a Matěj. Už to asi je. Vypadá to, že výtvor se dopekl, tak uvidíme, co z toho bude. Nádhera. Opravdu, tak to jsem nečekal. Opravdu. Krása. Tak. A teď už zbývá jen počkat na hosty. A už tu máme prvního hosta. Ahoj. Čau. Ahoj. Pojď jako doma, zuj se. A první host je Filip Růžička. Ten vařil minule a vyvařil si pěkných 5 bodů. A už tu máme dalšího hosta. Čau, ahoj. Zdar. Jak se vede? Dobře. A je to Václav Kolář, který si před minule vyvařil krásných 20 bodů. Zdar. Čau.
máme tu dalšího a posledního soutěžícího. Ahoj, Matěj Moutelík. To jsme si neviděli. Pojď. Matěj Moutelík si první tak. den vyvařil pěkných 15 bodů. Tak. A už tu máme všechny. Už tu máme všechny a teď může začít šmejděníčko, šmejdění. Tak. Dobrý koberec tam. Tyjo, tady vidím nějakou skvrnu, od čeho to bude? Od vína nebo od zda? Tady můžeme kumbát. Ale tady je bordel. Tady nějak padají nějaký tady se neuklízelo dva roky, prostě. To je? To asi ne. To nosí vám. Já nevím, a tady... No tak to radši ani ne. Já nevím, co to je tady vůbec. Tady je teda slušnej bordel. A zatímco hosté šmejdí, tak naše kuchařka připravuje první chod polévku. Je to slavná čínská polívka Mingzhuang, která se proslavila už v období Qin a byla výsostným pokrmem tehdejších císařů. Protože je poslední den, tak na závěr uvidíme následné zúčtování. Zatím vítězí Vašek a uvidíme, jestli ho Jakub svými kuchařskými dovednostmi dokáže překonat. Tak zatím se Jakub rozhodl, že to bude všechno. Asi nakonec ne. A jde se servírovat na stůl. Vidíte, je to takové taková samoobsluha napůl. Hosté si musí sami rozdělat pytlíčky, aby v tom měli ten pocit, jako by si jídlo udělali sami. Jakub vytahuje sváteční příbor. A zatím, co se dopéká hlavní chod, tak hosté se pomalu začínají stahovat. Toto video vytvořil Mateo. Odebírejte Mateův kanál na YouTube. Kolik tam toho chcete, říkejte dost. Dost. Matěj. Chyba jako dost? Dost. Trošku. No, pojď. Stačí. Stačí. Nebo? No, srdím se. Stačí. Zorně, děkuju. Jak se to bylo tedy tady se? Kubo, to je domácí. Jsou domácí nudle. Vypadají velmi domácky. Bude to domácí, ano. Jo? A nechce si to 3 minuty kořeníčko? Kořeníčko, to je dva větší. Ale taky domácí, bude už kezeděl. Jo.
Nechci si za 3 minuty to nechat, chápe to. Jo, tam stejně nejlepší, co to bylo za zemi? Ta Kambuža? Ne, to nebe. Jo, jo, Afrika. No, v té Africe. Jak expanzivní pohodiku dělat? Pít nebudeme? Nevím, na pití možná nemám. Máte žízeň? Ano. Jo, to se s tím se nepočítám. Máte polívka, jak můžete mít žízeň? Ježiš, tak já vám zažel, nesu pít. Vodu. Co to bude ztratit? No a jakoby expanzivní pohodika, no, co to bylo? Nigérie v té době? Co bylo za zemi? No prostě, expanzivní politika byla to, že zaberou okolní země. Jedna z nich byla Kenia a druhá byla Tanzánie. A teďka, když zautočili například na Keniu, ale když viděli, že se rychle zmobilizovala, tak zautočili na Tanzánii. Jenomže Tanzánie odpověděla útokem a zničila hlavní město. A zmasakrovalo většinu obyvatel. Většinu toho, oba toho hlavního města. A ten diktátor, který za to mohl, tak uprchl a žil si veselé v Arabských Emirátech. Kde umřel v roce 2001. No. Nebo 2003. A nebyl nikdy souzen. A potom ještě dobrý diktátor byl ten kambodžský, ten prostě... ale on do vysokých funkcí dosazoval děti, protože myšlení bylo považováno za nemoc a děti ještě neuměli myslet. Já nemám. Všechno bude. A když člověk myslel... Tak, Jakub už doladil i problém s nedostatkem tekutin. A teď se pojďme podívat, jak našim hostům chutná. Já vám to chutná. Jí se to dost blbě teda. No, ale jako má takovou dobrou pikantní podchuť. Myslím si, že tam ty kusky jsou tak dobrý. A jenom bych tak reklamoval ten pytlíček, který mi nejde celou dobu otevřít. Jo, díky. Tak kamera mám to dal do nožky. To je ale určitě pohledně. A jak to připravit? To nemá význam, protože by to bylo moc slaný. A zbytek. Jak připravuješ tak úžasné nudle? Nikdy jsem takové domácí nudle nejedl. Typoval bych to na babičin recept, nemám pravdu. Já myslím, že vy nevíte z pravou chuť domácí nudle. Vím, moje babička dělá domácí nudle, ale tyhle jsou jiné. Já bych babička nevěřil. Moje babička dělá nějaký domácí nudle. Tady vidíme, že Filip... Musím se účastnit dalšího chodu. Se musí účastnit dalšího chodu. No, myslím, že ho jsou chutnalo. Skoro všichni až na Filipa nechali... Nenechali nic právě, že? Tak typu, že tak za tohle, tak jeden, dva body. Snad se to zlepší, je to hlavní jídlo. No, ten vánoční stromeček, taková dobrá vánoční výzdoba. Ale samé dva body aspoň. Za stromek bude bod za snahu, jako za dekoraci. Za iluminácký okno dávám další dva body. Já bych dal tři za iluminácký okno. Tak takže celkově za mě 4. Za mě 5. To tak uvidíme, pokud nebudu, tak možná to a pak mu odečtu asi 3 body za účes. A to jsem se ještě nerozhodl. To morče se nechce s náma bavit. Ne, to morče se tváří, že tam není. Taky nějaký minus body. Já nevím. Uvidíme. No, tak doufám, že už to bude. A už tu máme hlavní chod. Jakub může nosit na stůl. A jsou to nudle. Bože, to jsou nudle. Jo, nudle. Man, that's disgusting. Říkáš, že nudle jsou rozbudený? Zvládl ostolit vodou. Tak za to mu dáme jeden bod. Za ketchup strávám bod. A bude na to sír. Strávaty. Podívám se. Nebo šlehačka aspoň. Šlehačka. Může to je jak když si koušit dotykat, jo. Ta konzistence těch nudlí. Co děláš, jo?
takže jsou sváni. Ty říká, povedlo se osobní vodu. Teprv my budeme pořádně se hodit. Asi je. No tak... Ej, to bych nejedl. Jsem s ním šefíku. Jak je starý. To není si, jde maslo. Je kuchař. To je šéf kuchař. Chcete tu šláčku? Ano, šéfe. Ne. Tak co? Trochu, tak už jste. Nečekajte na mě. To taky se šéf, jestli mě si pohlídá. Co jste šéf? Hej, nemůžu tak prostě jestli nechce. No. Na očekávání, jako mi překročilo to moje očekávání. No, když by... Mě to tyž podkročilo. Na těch asi chce přidat. Já jsem vegan, já to nevím. Já v tom... V tom je určitě kráva zabitá. Ne, já budu z vajíček předpokládá. Tak je pocit, že by to vegan asi mohl jíst. Vajíčko? Z vajíčka je. Díky vajíčka. To je pohled, tam jsou vajíčka. Na znamení toho, že nechci přidat, nechám nic do talíři. Mhm. Jo, tak tež. Tak. Hosté už dojedli a můžeme přejít k zábavě. A tady už přichází zábava. Jako zábavu jsem si rád pro vás připravil hru. Kamenušky. Jo! Úžasné. A budeme hrát turnaj. Jo. A vítěz dostane speciální silu, kterou nemám v ruce vůbec. Tak, začíná Filip a vaše. Tak kamenušky, raz, dva, tři, teď. Já bych si nejdřív potřásl rukou a popřál hodně štěstí. Hodně štěstí. Co mi chcete říct vy? Hodně štěstí. Děkuji. Dáš kamen. Tak. Raz, dva, tři, teď. Oh, a best of 3 se hraje. Aha, ne, asi best of 3 se hraje. Raz, dva, tři, teď. Teď vyhrá Vašek. Vašek. Gratuluji. Gratuluji jsme. Takže Matěj. Já jsem hodně trénoval, protože jsem věděl, tak to bude štěstí. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Easy. Jako hostitele musíme... On fixluje. Ne, počkat, host se nechává vyhrát. Já teďka jsem šokován. Nevím, co si o to mám myslet upřímně. Když se udrží na tak. Ne. Já úplně nevím. Myslel jsem si, že to bylo dobrý, když přišly ty nudle a... Ej, možná budu muset odejít, ale uvidí se. Podám si ruku řece. Gratuluji postupu do finále. Já ti gratuluji, že prohraješ. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. 1-0. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz. Tak, jedna. Jedna. A jestli best of 5, ok? Finále. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Oh, shit! Oh, shit! Tak, nakonec to vyhrál host. Víte, ty krásné poháry a krásné medaile. To je dostanete. Dostanete co jiné. Počkejte, to vytáhnu. Jsem to někam strčil. Už nevím kam. Počkej, když to bude. To je toho ptáčka zpěváčka. Vidíš, kraju. Pro tebe. Já vám děkuju. Já ti taky děkuju. Fakt, čest vítězům. Naopak. Sláva vítězům, čest poražení. A teď přichází závěrečný desert. Jak se nám vydařil? Já myslím, že skvěle. Jak už jsem říkal, tak pěkně jsem povedl. Vypadá jako kupování, ale nebo přísám. Výborně. Přímě. Jak se to jí? Jak se to jí? Já jsem si, že už se dost chytří na to, aby se podívali ten košíček a začít jíst. Jo, ten košíček se nejí, jo? Ten košíček se nejí, no. A jde, že ho jí, ale pak dopadne špatně. Ten bublášek. Bublášek. Mhm.
tak myslím, že co jsem pokazil na nudlích a na nudlích, tak jsem zdravil na mafinech, protože jsem všeho pohledy, všeho chodnavy. Všim je vězeno, všim to si, pokud vím. A já si fakt myslím, že zdravil ideální, jestli se, má jsem vyhrál, tak co se stane? Já jsem spodudan, tak bylo tak 30 bodů, 330, takže v pohodě. Já jsem spokojený. Protože naposled, co se vidíme, tak se následuje? Závěrečné zúčtova. 3, 2, 1, teď! A vítězem se stává... Vašek. Večer u Kuby jsem si moc neužil. Hlavní chod a polévka se nedala žrát. Muffiny byly nic moc. Zábava se mě bavila, ale celkově hodnotím tento večer 2 body. No, tak dnešní večer bych zhodnotil neúplně pozitivně. Polévku jsem jedl pouze ze slušnosti, jinak nebyla moc chutná, byla strašně přesolená. Hlavní jídlo bylo ještě horší, nedochucené, nedovařené. Muffiny to trochu zachraňovali, ale nejvíc jsem si samozřejmě užil zábavu. Tak vyhrál jsem byl spokojený, ale i přes vítězství bych tento večer ohodnotil na 3. No, tak z začátku jsem si o této návštěvě myslel, že to bude naprostý propadák. Začal to nudlema, moje neoblíbené jídlo, potom přišly nudle, taky nic moc. Nicméně potom jsem úspěšně prohrál ve hře, což mi poněkud zvedlo náladu a desert to završil, takže myslím si, že s čistým se můžu dát 6 bodů. A protože je to poslední den dnešního týdne našeho prostřena, prodřena. Protože je to poslední díl našeho tohoto týdne prozdřena. Protože je to poslední díl tohoto týdne. Tak... Protože naposled se vidíme tady tohle týdne. Tak co je? Závěrečné zúčtování!